pochvalná slova platí i o sedanu. Mazda 6 ve své třetí generaci sází hlavně na efektivitu. V té mají pomoct různé technické inovace. Novinka má spoustu zajímavých vychytávek. Jedná se o první sériově vyráběnou Mazdu, která má unikátní systém, česky nazývaný e-loop. Je to systém pro rekuperaci brzdné energie. Docela šikovná věc. Funguje to tak, že při brzdění nebo při zpomalování se nabije kondenzátor, no a ten potom svoji energii vydává při rozjezdu. Vnější design vidíte na obrázcích, ale mně se hrozně líbí umístění A-sloupku. Ptáte se proč? Protože umožňují nádherný výhled z vozu. Mazda 6, ač se to nezdá, je pěkně velké auto. Vlastně je daleko rozměrnější než většina konkurence. Porovnejme to například s etalonem segmentu, což je Passat. Tam Mazda vítězí o pár centimetrů. V konkrétních číslech je Mazda o 3 cm delší, o 2 širší a má o 4 cm větší rozvor náprav. Je také výkonnější a rychlejší. Passat jí to však vrací nižší spotřebou a větším zavazadlovým prostorem. O tom, že inovace Mazdě prospěly, svědčí také porovnání s rivalem od Hondy. Šestka je větší, rychlejší a také o téměř 300 kg lehčí než Honda Accord. Výsledkem je více jak 2-litrový rozdíl ve spotřebě. Ani Avensis na Mazdu velikostně nestačí. Zaostává za ní i ve výkonu, a to ocitelných 40 koní, takže jí šestka přesvědčivě ujede. Toyota má však trumf, a to v podobě ceny nižší o 50 tisíc korun. Jeden konkurent, který novou Mazdu přerůstá, se přeci jenom našel. Insignia je delší o rovných 10 cm. Má ale taky vyšší hmotnost a proto s šestkou prohrává souboj v dynamice a spotřebě paliva. Suchá řeč čísel ale nemusí být pro koupy vozu rozhodující. Důležité také je, jak se budete cítit za jeho volantem. Interiér je orientovaný vyloženě na řidiče. Vše má ve snadném dosahu. Mně osobně se velmi líbí bílé podsvícení přístrojů. Tvarování a průměr volantu, to je prostě nádhera. A navíc měkkou kůži obšitý věnec. Klidně bych ho držel celý den. Nová anatomicky tvarovaná sedadla mají lehkou konstrukci a hlavně dlouhý sedák a opěrák. Výborně drží tělo v zatáčkách, ale současně jsou velice komfortní. Základní objem kufru je 522 litrů, ale co se mi moc líbí, je tato praktická roletka. Nemusíte se tady s ničím rozčilovat, šprajcovat. Když vám ani tento prostor nebude stačit, což se docela divím, jednoduchá věc, sklopíme opěradla a postupně získáme až 1664 litrů. Mazdu známe jako sportovněji zaměřenou značku. Potvrdí nám to i nová šestka? Od té doby, co existuje Mazda MX-5, tak u každého nového modelu této značky sleduji zejména jízdní vlastnosti. Šestka jakoby na MX-5 po této stránce vyloženě navazovala. Podvozek je tuhý a auto přesně reaguje na pohyb volantu. Jsem uchvácen z toho, jak auto jede lehce, snadno. Prostě se projevuje velmi nízká hmotnost auta. Váží pouhých 1305 kg. Nový model BMW nabízí ve čtyřech úrovních výbavy, stejně jako je máme u modelu CX-5, budou mít stejné názvy, a to Emotion, Challenge, Attraction a Revolution. V základní výbavě Emotion budeme nabízet standardní iStop a systém e-loop, což je novinka, to je systém rekuperace brzdných sil. Současně bude model vybaven 17-palcovými koly. V druhé úrovni výbavy, kterou nazýváme Challenge, je vůz vybaven systém HDMI, to znamená rozhraním HDMI a ovladačem. Další výbavu, kterou máme a která je novinka, je systém SCBS, což je prevence čelního nárazu.
Ve třetí úrovni výbavy, který nazýváme Attraction, máme vůz vybaven Brixelony a podsvícením ve formě LED. Dále je vůz vybaven systém RVM, což je hlídání mrtvého úhlu, a systém LDVS, který vám hlídá neumyslné odchýlení se od jízdního pruhu. Čtvrtá úroveň, nejvyšší, se nazývá Revolution, je vybaven uškoženým interiérem. A co se týče technologií, je vybavena i adaptivním tempomatem MRCC. Současně je vůz dokompletován krásnými 19-palcovými koly. Pozitivní přínos systému rekuperace za volantem na první pohled nepoznáte, ale pocítíte to potom u benzínové stanice. Nesmím zapomenout na ceny. Základ je 539 900. To je za sedan, ale my máme kombíka. A tam činí cena, to nebudu vás napínat, je úplně stejná. To teda často nebývá. Nová Mazda 6. Pro celou Mazdu velice důležité auto. My ji po dlouhém letu a krátkém portugalském svezení dáváme velice dobrých 90.